Ahoj, je to tu, Mafasu. Přemýšleli jsme, jak vám představit našeho dalšího hosta, kterýho jsme si připravili pro náš další díl. A vymysleli jsme, že uděláme s ním krátký interview. Přesně tak, je to náš kamarád Jay Depe. Ahoj, Tome. Nazdar. Děkujeme, že jsi dorazil. První klasická otázka. Co tě vedlo k tomu, že jsi začal hrát, že jsi si za to vlez a začal jsi se učit a začal si míchat, vystupovat? No nic, no. Normálně jsem pařil na party, tancoval, a koukal na ty DJ. Po nějaký velice krátký době mě napadlo, že by bylo lepší stát tam na tom stage. A ty lidi, jako jsem já dole, tam bavit. Jdeme dál. Tome, jak dlouho ti trvalo, než jsi začal třeba mixovat? Nějaký první tvůj mix? Jak si to povedlo? Nebo nějaký vystoupení tvoje první? No, první mix myslíš doma nebo před lidma? Spíš před lidma, takhle nějakým třeba akci první tvojí? Hele, v mojom 1+1, nebo spíš 1+KK, trvalo asi čtvrt roku intenzivního tréninku. Opravdu intenzivního, to znamená 6 hodin až 8 hodin denně, 4x, 5x v týdnu. Tak to je slušný, no. Tak to trvalo zhruba 90 dní. A co sousedi třeba, nebo tak? Jsem to měl vychytaný. Jo. Ale oni se na mě nedozvonili. A co policie kolikrát byla zaťukat? No, já jsem jí zachytil 2krát. Jinak se nebyl doma. Byl, ale neslyšel jsem je. Neotvíral. Neslyšel No to je jsem je. pravda, když to zřvalo na plný Neslyšel jsem pecky, je. tak. Ale já jsem měl telefon, který uměl měřit zvuk. A měl jsem změřeno, že za těma dveřma toho bytu už to mělo povolený limity. No, tak to jsme vychytaný perfektně. A jednou jsem to těm policajtům dokonce předvedl. Tak to je super, nemohli nic říct. Zasalutovali, odešli. A já jsem trénoval dál. Tak to má vypadat. Asi tak po 4 roce jsem se odvážil to ukázat lidem. A dobrý v té době bylo, že jsem se nebál. To nechce. Po nějakých 5 letech hraní jsem slyšel trávu růst a bál jsem se, že to slyšejí ty ostatní. Za začátku mě tohle vůbec nezajímalo. To bylo dobrý. To byla nejlepší léta mýho hraní. Já si myslím. Bavili jsme se, ty jsi vlastně na hudební scéně od jakýho roku? Už jsme si nějak nemohli dopočítat, tak už... No, vzhledem k tomu, že od malička vím, že v roce 2000 mi bude 26, tak víme, že hraju od 25, tak to byl asi nějaký 99. rok, no. Akorát byl jsem na Love Parade, a to 2krát, pak ještě v roce 2000 a nejsem si jistý, jestli jsem si ty gramce koupil před tou Love Parade, nebo jestli jsem do obchodu utíkal až potom. Každopádně vím, že ta první Love Parade byla ta rekordní, kde se sešlo 1 800 000 lidí, tak to mě jako nakoplo. Akorát nevím, jestli už jsem trénoval předtím nebo až potom, ale v té době se to jak rozhýbalo celý. Impuls byl danej. Teď nám trošku vystřelil jednu otázku, nicméně se k ní ještě stejně dostaneme, protože si myslím, že si to zaslouží. Ona ještě. se dá hodně rozvést. Tak. Tak Tome, ty jsi techno DJ, přemýšlel jsi někdy ve své kariéře za tu celou dobu, že by si změnil třeba tvůj styl hraní, nebo tak nějak? Přemýšlel a dokonce i změnil. Jo? Panda byl u toho, ale když jsem to zahrál, tak všichni se smáli a říkali DPA breakbeat, jo. Tak v té době jsem si uvědomil, že k DPAmu patří prostě techno. A u techna zůstaneš. A víceméně jsem se k němu vrátil a zjistil, že mi to jako vyhovuje nejvíc, no. A ten breakbeat jako, mě to baví poslouchat, možná by mě to bavilo i hrát, ale prostě já jsem vyrost na tom technu a tím pádem jsem, jakoby, k tomu patřím nějak, no. Techno je všechno. No. Mám tam jako Worksy, znáš to, ty
No jasně, jasně. ty houseové vychytávky. Já se právě A těším, byly- až byly provětráš akce- kufr v neděli, 20. Byly akce, narozeniny a 23.. tak. Bylo to tam vyžadovaný, Mates a podobně. No jasně. Tak jsem hrál Worksy a zahrál jsem si Houseík a tak. Já mám právě pocit, že ty si koketoval trochu i s dramíkama, ne? Chvíli, jenom nějakou chvilku, Dramíkama jestli jsi si ne, nerovnal beat, spíš ten breakbeat, to je vlastně pomalej drum and bass. Ten drum and bass, mě to jako baví poslouchat, baví mě to pařit, ale prostě já mám rád ten beat raz, dva, tři, čtyři. A ten drum and bass je raz, dva, tři, raz, dva, tři. Je to tak, No. je to tak. Tak, teďko právě Oňa zmiňovaná, byl jsi na Love Parade, víme, že několikrát, Dvakrát. vyprávěl si nám spoustu příběhů, tak jestli by si třeba mohl něco vypíchnout pro diváky, co stálo za to, jestli máš nějakou pikantnost, nebo prostě, Love Parade byla jedna velká pikantnost. Ale co by šlo vypíchnout, no, ten příjezd, cesta a přibližování se k tomu bodu zlomu, prostě to už muselo samo o sobě na vás působit, že jo, když jste prostě přijížděli to teď. nejde popsat, to je Jasně, prostě no. davová psychóza. Jo, no. A pak tam přijdeš a zjistíš, že to, k čemu se zblížil a myslel jsi, jaký to bude, je 100krát takový, než jsi to představoval. Já si myslím, že je velká škoda, že už nic takového asi nezažijem, no. Že už asi to nevznikne třeba, anebo nebudeme házet flintu do žita, budeme doufat, že jo, to jsem asi řekl blbě. Takže tak, no. Jasno, děkujem, produkce, ano, Mafasu. Přesně tak, Mafaso. Tak, jaké období tě nejvíc bavilo jako v tvém hraní za celou dobu? Nebo jestli třeba tak? Si vzpomínáš? Ne, to tě baví celý. Samozřejmě ty nejlepší leta byly od začátku, protože prostě z začátku, i když nemáš ten správně vypilovaný tak dokážeš bavit lidi i bez toho, aby tě zajímalo, jestli něco umíš. On kolega si myslím narážel třeba i, co třeba Drak Červenej. No. Legendární klubík v To je Brně. ono, to je ono. Tam prostě, Tam jsme laborovali, tam jsme hráli. to byla svatyně, svatostánek tady toho tak. všeho Benešově, že jo. Tam ti stačilo 100 lidí a zahrál si jako bůh. A dneska, když to slyšíš, tak je to úplně mimo mísu, ale v té době mě i ty lidi to bavilo. A to bylo to, proč to děláš. A nikdo tam neslyšel žádný nesrovnalosti, nějaký nedokonalosti. Naopak, dokonce jsem tam laboroval s protivítem, a který jsem teda pochytil od Pavla Krejdla a od Viktora a podobně. Tak a další DJové, kteří tam se mnou hráli, tak ty mě zpětně vlastně častovali s tímhle umem. Mně se líbilo, jak jsi to hodil do protibítu, mi říkali. Já jsem ani nevěděl jak, já jsem jenom viděl, co se má dělat, ale live jsem zkoušel, to poradili. To muselo být super. No to bylo prostě, Ten pocit jenom, jako ten že ti pocit, raději ty- vlastně, přesně, ty jsi to dělal všechno kvůli tomu pocitu. Mě jenom napadá v Draku, protože vím, že ty se znáš s Pájou Krejdlem a s tou partičkou okolo narážím na Kovošrot. Tam už to muselo fungovat tenkrát, ne? Nebo už v Drakově ještě ne? Nebo jste se sešli až později? Nebo jak to bylo? Protože ty jsi za Kovošrot hrál, jakoby vystupoval se i pod ním. Jestli by si se třeba k tomu mohl nějak nám vyjádřit tady. No, Kovošrot. Já jsem nepatřil do té partičky Kovošrot, ale když Kovošrot někde hrál, tak mě pozval, protože tomu předcházely party, kde jsme je pozvali my. A tak se to nějak prolnulo a postupně spojilo. A přesně lidi jako seš ty si dneska říkají, jsi patřil k Kovošrotu. Já nevím, jak to dneska brát, možná patřil, možná nepatřil. O tom se tehdy nepřemýšlelo, jestli jsme někdo k někomu patřili. Prostě se hrálo
my pozveme vás, vy pozvete nás. A v podstatě tam bylo skoro stejný obecenstvo, že jo. Tak stvořili jste tu taneční scénu, no. Tvořili jsme to, Jasně. zkoušeli jsme to tvořit Tak na to tom je, našem vejminku, na té vesnici. Ta Praha byla nedostupná, tam to bylo obsazený, tam se dostal ten Pája Cradle, když jakoby měl svoje léta. Ale prostě mě tam vzali, že jsem měl někde někoho zaskakovat na mácháči, v Roxy jsem si zahrál, protože někdo vypadl, já měl kámošku, která dělá ty proma, hrá pro toho Pokorňáka, že jo? Jasně, no. No. Tak já i díky tobě jsem Kristýna. si zahrál na tom, na No. Bílém kameni, no. To si No. pamatuju. Tenkrát, co děláš? Máš čas? Mám, No. tak pojeď. A jeli jsme tam jak největší To bylo dobrý, no. VIPčka, že To jo? bylo dobrý, Který no. jsme si tady hráli pro pár lidí a párkrát za život nás to zaplatilo a připadali jsme si A jako když už hvězdy. jsme u těch party, nejlepší party, na který jsi hrál, jestli máš nějakou, kterou by si mohl vyzvednout, co pro tebe bylo nejvíc, nebo třeba vedle někoho, máš něco takového? No tak samozřejmě jsou tam takový místa, kdy jsem nastupoval po Enrikovi ve studiu, Můj oblíbený klub samozřejmě. no, Noční podnik ranní. když jsem přijel na ten mácháč, Tam jsem nikdy nebyl, tam mě musíte vzít, kluci. To no, si piš, ale vole. přivezli mě, pohostili mě, ukázali mi, kde budu hrát, starali se o mě, pak jsem zahrál, to bylo to nejlepší. Z začátku třeba první 2-3 tracky určitá nervozita, ale pak se mi povedl jeden dobrý mix a viděl jsem, jak to zahýbalo s těma lidma. A byl si v pohodě. No a v tu chvíli seš tam, dostaneš se do toho a jedeš. No. Oni jedou s tebou. Máš tam pár svých známých a teď jenom jakoby raději ten moment live, to je ono, koukni na to, nepolevuj, drž to. Tak to držíš, no. Pak už to šlo samo. No, tak to držíš a jde to samo, no. Ty máš super pocit, si No. myslím. Super. A hlavně v tu chvíli jsi placený. A to jako Samozřejmě, o to tady jde, ne? to jakoby doplňuje ten pocit, že jo. Nejde o ty prachy, jde o to, že seš tam za někoho. Prostě, že máš tu zodpovědnost a dokážeš ji uchopit a splnit. To opatrně na ten port, vole. Dobře, budu se snažit. Takže, Depe, desky máš. Neplánoval jsi třeba někdy, že bys se vrátil na tu hudební scénu za Gramce, že bys si začal znova hrát? Jak se dostal zpátky do toho? Se neplánuje tady to. To musí přijít samo. To přijde samo. Tak uvidíme, třeba se to... Když bude šance, nebo bude situace, děti odrůstají, začíná být trošku víc času soukromýho, no tak jsou tady kamarádi, kteří to po Samozřejmě, mě vzali a dál to držej. třeba tě to chytne tady u nás a už No. to pojede samo. No, jsem trošku zaspal s technikou, takže já umím dobře Gramce. Ale to se dá všechno dohodit samozřejmě. Jo, je to klasika, ale ta technika jde dopředu, ale zase není to tak rychlý, abych si nemyslel, že bych to úplně zaspal a že bych se nemohl ještě zpátky jakoby do toho dostat, no. Je to o tréninku, že jo. Já si myslím, že určitě, no, protože podle mě, kdo je odkojený na gramofonech, tak jako zvládne všechno. To Tak. si myslím. Největší trapas, jestli se ti někdy nějaký stal, Těch bylo. tak nějaký vyber, třeba, Ale víš co, to je jestli ti došla deska, nebo si, asi Několik- ale- do jehly si drknul každej, že jo, ale prostě nevím, něco, jestli má... Do jehly si drkneš, deska ti dojde, to se stalo 100krát za život. Ale jako trapas, no. Tak já nevím, jestli ti třeba holky tančily někde na repráku vedle mixpultu, nebo třeba nějaká afterparty. To není trapas, to je odměna. Tak nejlepší afterparty, máš nějakou? Ty vole, těch taky bylo. Nevím. Afterparty. Afterparty, to je... To si taky udělám, to si uděláme hned, až to dotočím. To si toho moc nepamatuješ. Tak No asi ne, pojem no dál.
mluvíme o nějakém dopoledni. A taky jsme jich určitě pár měli. Byť Fando, teda nevím jak ty, ale já určitě. No tak, potom žádná. Tak máme tady pro tebe poslední otázku dnešního večera z celého rozhovoru. A co jsi si pro nás připravil na příští víkend v neděli na Sunday Music? Co nám zahraješ? Samozřejmě asi techno, předpokládám. Techno je všechno. Tak, moje slova. Tak na co se můžeme těšit? Nějaký zpestření? Ale to záleží, jestli budou čistý gramce a čistý gramofonové desky, nebo jestli tu techniku nějak poladíme a povede se nějaký final scratch nebo něco tak. Musíš ty desky pořádně umýt, tak ho uprášit, ale... Desky mám připravené. Ale ale pak mám nějaký věci nakoupený na flash disku a pokud by se povedl final scratch, tak tam budou jako opravdu pecky, typu bomby, rakety. Typu Mauro Picotto a podobně. Super. Tak to je asi celý rozhovor dnešního večera, si myslím. My bychom se chtěli rozloučit s našimi divákama, co máme. Důležitá věc pro nás, všechny. A to nejdůležitější, příští neděli 23. od 17 hodin Mafasu Live streaming s naším hostem Depem a mým kolegou Fandou. Shledanou. A na to se těšíme. Pa!